Vážené a milé studentky a studenti, pro učitele a studenty je vždy oboustranně inspirativní, můžeme-li se osobně setkávat, a to jak při výuce, tak mimo ní. Výjimečná doba covidová však tuto situaci zcela změnila. A právě v této souvislosti vám chci poděkovat za váš zodpovědný přístup ke studiu, za vaše náměty, podněty a povzbuzení, které byly pro mě vzpruhou v naší společné práci. Opravdu velmi vám za to děkuji a vážím si toho. Těším se, že nastává doba postcovidová, kdy se spolu budeme zase vídat tak jako kdysi. Já děkuji, že jste na studium i v pokulhávající online formě nerezignovali a dokonce jste zvládali udržovat i jistého kolegiálního ducha, což tedy velmi obdivuju a děkuji. Moc děkuji za trpělivost, kterou jste měli s námi jako vyučujícími a rád bych poděkoval také těm z vás, kteří si v těch uplynulých dvou, třech posledních semestrech našli čas a prostor na to, aby dokázali se postarat o své blízké i vzdálenější. Moc za to děkuju, vážím si toho. Vážené studentky, vážení studenti, nevím jak pro vás, ale pro mne byl podzim minulého roku takovým krokem nebo skoro skokem do neznáma, poněvadž jsem musel ze svých letitých zkušeností z frontální výuky vlastně velmi rychle přejít na tu kompletně onlineovou formu. Takže se vám musím všem omluvit, tedy těm, kteří trávili čas mimo jiné na těch mých přednáškách za ty chyby a nedorozumění, kterých jsem se dopustil. A pokusím se jich samozřejmě napříště vyvarovat, ale to už se vás asi moc týkat nebude. Na druhou stranu, myslím si, že pro vás, ale i pro mě, to byla zajímavá, nová, náročná, ale přece jenom obohacující zkušenost. A teď už začínám přemýšlet o tom, jak v tom zimním semestru, který nás čeká, kombinovat tu klasickou výuku a doufám, že už budeme moci spolu trávit čas i v posluchárnách, i s tou onlineovou, poněvadž i ta má své nesporné přednosti, jak mi snad potvrdíte. Takže přeji vám i sobě dobrý vítr do plachet. Děkuji. Milí studenti, milé studentky, já moc děkuji, že jste nám toto náročné období pomáhali zvládat, přestože to nemuselo být vždycky úplně snadné. Moc děkuji za schovývavost, trpělivost s online výukou a vlastně i za to, že jste si byli vzájemně mezi sebou podporou. Já doufám, že nás tato zkušenost všechny posílí a hlavně se budu těšit, doufám, na podzimní setkávání tváří v tvář po té, co všichni načerpáme energii přes léto. Přestáli jsme nelehké období a já doufám, že aspoň na některé okamžiky budeme vzpomínat s úsměvem, a nejenom s nějakým pláčem a vzdycháním. A možná jsme zažili něco, co jsme třeba v pekařském, co bychom v pekařské vůbec nezažili. Takže já chci poděkovat za trpělivost a vstřícnost a chci popřát hezké prázdniny, které prožijte prosím s přiměřenou mírou rizika, abychom se mohli v zimním semestru zase potkat. Pro mě bylo pandemické období obdobím velké intenzity prožívání. Vždycky, když se mi něco nepovedlo při výuce, tak jsem pak z toho byla docela dlouho špatná. Ale zase na druhou stranu, když se něco povedlo, zejména to je, když se něco povedlo vám, tak jsem pak z toho měla úplně nezměrnou radost. Tak bych vám ráda poděkovala za to, že na tohle období snad nebudu muset vzpomínat jenom s nějakým unaveným smutkem, ale i s velkou vděčností. Já moc děkuju za to, jak jste pracovali v těch třech semestrech, že jste se v tak hojném počtu připojovali, že jste se zápalem diskutovali. Mě to dělalo strašně velkou radost a dodávalo nějaký pocit smysluplnosti v té blbé době. Tak moc díky a díky za všechna vaše díky, která jste řekli při hodinách a po hodinách, protože tohle mě hodně pomáhalo a dobíjelo mě. A díky, že jste to s náma vydrželi. Tak se těším, až se uvidíme nějak jinak, než jenom přes monitor.
Díky moc, že jste to nevzdali a že jste nám pomohli si udržet ten smysl té výuky, když se nevidíme fyzicky a značnou část z vás znám jenom přes ten černý čtvereček. A i tak to díky vám mělo pro mě smysl. A za to jsem hrozně vděčná a těším se, že se uvidíme i fyzicky. Máte můj respekt, že jste to zvládli. Určitě to pro hodně z vás nebylo lehký. Přeji vám úspěšné završení studia, státnice, obhajoby těm, co dělají zkoušky, aby dobře zvládli zkoušky a uvidíme se, doufám, všichni na podzim offline. Já jsem především rád, že jsme díky vzájemné vstřícnosti zvládli další semestr tohoto vynuceného experimentu. Přeji vám hlavně úspěšné zkouškové období a užijte si léto. Já mi s vámi dobře i online. A jsem rád, že jsem s vámi mohl strávit takový prapodivný rok a děkuji za vaši snahu a trpělivost se i v takových improvizovaných podmínkách něco dozvědět. A doufám, že jsme se i takto něco naučili a že tuto životní zkušenost zúročíme i v příznivějších dobách. Děkuji vám. A já vám děkuji, že jste v uplynulém období, které nám všem vneslo do života spoustu změn, neztratili zájem o obor, který studujete, že vás stále zajímají odborná témata a že jste nerezignovali na to být skvělými studenty. Nyní na prahu zkouškového období se zdá, že máte navzdory zřejmým překážkám své hvězdy konečně na dosah. Díky za vše, držte se a zůstaňte zdraví. Když slyším hodnocení online výuky z vyšších míst, tak se mi vybavuje to kultovní Monty Pythonovské Always look on the bright side of life. Ale rád bych řekl, že to podle mě nebyla vždycky ta procházka po té slunečné straně ulice ani pro nás jako vyučující a ani pro vás jako pro studující. A rád bych tady řekl, že mi přijde, že se trochu zapomíná na to, že dnes vlastně ne všichni mají pořád ještě stabilní internetové připojení, nějaké potřebné technické vybavení nebo prostorové podmínky pro to, aby se výuce mohli věnovat docela nerušeně. A právě proto bych tady velmi rád poděkoval všem studujícím za to, že dokázali nějak zvládat leckdy nemalé obtíže s tou online výukou, i když to nebylo vždycky jednoduché. Děkuji. Já moc děkuju, že jste přetrpěli netěžkou dobu a že jste nepropadli beznaději, která vlastně koukala ze všech rohů. A musím říct, aspoň za sebe, ale předpokládám i za mnoho kolegů, že to, že jsme se nezbláznili, tak je i vaší zásluhou. Drželi jsme pochodeň vědění a doufejme, že ji budeme držet. Když to shrnu velice jednoduše, myslím si, že jsme společně dokázali, že to dokážeme a i do budoucna bude platit, že to dokážeme jenom, když do toho půjdeme všichni společně. Takže moc díky a mějte ideálně krásné léto. Prožili jsme nelehké období, které se velmi lišilo od toho, co jsme znali předtím, a to nejen v otázce osobního života, ale i v otázce toho studijního. Pevně ale věřím, že kromě negativních zážitků jsme za uplynulý rok a půl načerpali spoustu nových a obohacujících zážitků a zkušeností, a to i díky ISS. Za to vám chci moc poděkovat. Před rokem a půl jsme si nedokázali představit, jak se s celou situací vypořádáme. Rušili jsme plánované akce a čekali na rozvolnění. Tohle čekání se nám celkem protáhlo, ale poradili jsme se i v online. Děkujeme všem, že jste nám zachovali přízeň a po celém dní na Zoomu jste se připojili i na ten náš. Doba to byla náročná, ale i tak jsme si užili spoustu skvělých společných večerů. Víme, že poslední rok nebyl náročný jen pro nás, pro studenty, ale i pro vás, pro vyučující, protože prakticky ze dne na den jste musel změnit styl výuky a přejít do online prostředí. A je úžasné, jakým způsobem jste se toho nelehkého úkolu zhostili, a to i přesto, že jsme vám to mnohdy úplně neulehčovali, v podobě vypnutých kamer, mikrofonů a tak dále. Ale vy jste to s námi nevzdali a věřte nám, že my si toho všeho, co jste pro nás během této doby udělali, moc vážíme. Já bych chtěla moc poděkovat nejen vám, učitelům, ale také celé Miroslavě za to, jak hladce jsme se dokázali přesunout do online prostoru a vytvořit tak stále přátelské prostředí pro všechny naše sociology a socioložky. Jsem moc ráda, že jsme v tom byli spolu a že jsme to nevzdali. Nejde to úplně shrnout do pár vět, ale prostě pedagogové, členové Miroslavy, kolegové, kolegyně, kamarádi a kamarádky, ze srdce vám všem děkuju za všechno. Děkuju. Děkuju. Děkuji.
Děkuju. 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 Díky. Díky. Děkuju. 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 Děkujeme. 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 Děkujeme.